Včera jsem obědval se šéfem kanceláře ministra obrany. Mluvili jsme o ruské letadlové lodi, kterou koupili Američané a udělali z ní plavoucí kasino. Admirál Groškov? Admirál Groškov. Ano. Poletený Coca-Cola a narkodolary. Délka 220 metrů, výtlak 35 tisíc tun. Umíte si to představit? 35 tisíc tun železa narvaného Big Macy, McDonaldy a ketchupem. Z toho by dostali sračku všechny dresky v Balské moři. Prostě. Ruská letadlová loď, sovětská, brežněvovská, proměněná na obrovskou ruletu. Vám to nevadí z morálního hlediska? Vám ta myšlenka připadá rafinovaná, geniální, naprosto moderní? Co kdyby se jednalo o francouzskou letadlovou loď? To je celý hodně by šlo prodat například De Gaulle. Zvlášť teď, když redukujeme armádní arzenál. Nebo co kdybychom pronajali některou z našich atomových ponorek, který byl, nebo militér, aby se v nich konaly diskotéky heterosexuálů nebo homosexuálů, jak to bude chtít, který byl pro heteráky, militér pro homouše, současně, nebo na střídačku. Podvadou, prosím vás. Techno na plný pecky 200 metrů pod hladinu. Umíte si to představit? Vydělalo by to Francouzské republice obrovské peníze, to jsme si říkali se šéfem kabinetu. Co si o tom vše myslíte? Přesně jak říkáte, hloupětí, ne, je to nemyslitelné.